Začínáme naši bohoslovnost a vítám chrámový sbor z kostela svatého Jakuba ad libitum. Dneska se tady vlastně scházíme po 8, ale po 7 máme takovou tu malou slavnost s rozsvěcením vánočního stromku, kdy přijde vlastně většinou rodiče prvního občánka letošního roku v našem městě. Chtěl bych ještě sem pozvat Mirku Škálovou, já pak ji mám, už jde, to je paráda. Tady máme pohlednice pro misi. Musíš to vysvětlit i mě. Dobrý večer. Tak jako organizace Charita Přelouč jsme se zúčastnili projektu Pohlednice pro misi. Jedná se o to, že děti základní školy tady v Přelouči namalovali krásné vánoční pohlednice a za drobný peníz, který můžete tyto pohlednice obdržet. Tyto penízky půjdou dětem do Afriky, které trpí chudobou a nemohou se vzdělávat. Děkuji, Lekce. To všechno je tady pod tím stánkem. Pod tím stánkem samozřejmě můžete odevzdávat i svá vánoční přání, zacinkáním na slavnostní zvoneček, odeslat přání a věřme to, že se splní. Protože je zmínka. Tak ještě jednou, dobrý večer, přátelé. Dobrý večer, zdravím vás všechny z Přelouče, děti, mládež i dospělé. Chci dneska společně s vámi slavit advent. A jsem rád, že jste přišli. Slovo advent znamená příchod. Je to příprava na období vánočních svátků, na vánoční dobu. A jak víte, má 4 neděle, 4 adventní neděle a zítra začne první. Advent je čas očekávání, touhy a radostného pokání, se dá z takového stišení a zamyšlení. Prvním občánkem našeho města? No, já to taky nevěděl. Ale řekli mi to v matrice a dovolte, abych pozval sem rodinu Sejkorovu a s ním Matěje. Tak to máme, jo, ale já musím pozvat ještě paní starostku. Paní starostku Jelenu Budrišovou, která má takové krásné dárky. Ještě než nám ten stromeček rozsvítíte, my vám taky něco dáme. Abyste měli nějakou památku, takže od města Přelouč. Krásný podvečer vám všem, vážení přítomní. Dovolte mi, abych tady vyjádřila radost nad tím, že tady můžeme tady takhle oficiálně přivítat prvního občánka našeho města, který se narodil 5. ledna. Takže 5. ledna je narozený Štěpánek. A já jsem rozdíl... Matěj Sejkora, promiňte. 5. ledna a já jsem ráda, že mu takhle společně tady můžeme přidat malou pozornost jménem města Přelouče. Kromě tohoto dárkového koše je tu i krásný plyšák, ale zejména bych chtěla upozornit na to, co možná neuvidíte. Je to speciální stříbrná brož, vyrobená ve zlatnicí Přelouči ve tvaru vánočního stromečku. Takže vám přejeme ze srdce hodně štěstí, hodně zdraví a hlavně tady našemu prvorozenému občánkovi. Takže blahopřejeme, předáváme teda drahý, zatím si to takhle přelezujeme, jestli si to budete muset ještě někam položit,
asi. Já jenom doplním, že tady v této broži skutečně získáváte originál, který pro nás dělá zlatnictví Kravařikovi, takže to je vše. No a kdo se toho, kdo bude rozvěcet? Tačka nebo mamka? Matěj asi ne, že ne, má být dýka. Tačka? Spolu. Takže tadyhle uchopte ten náš takový virtuální vypínač. My budeme počítat 5, 4, 3, 2, 1, vy si ho otočíte a my rozsvítíme náš strom. Takže umíme počítat všichni, takže pojďme všichni. 5, 4, 3, 2, 1. Je to tam, čáte. A advent se loučí právě začal. My vám děkujeme. Tak hlasujeme, přátelé, zatím toho moc není, ale příště se polepšíte, nevadí. Tak, kdo to je, přátelé? Tak, pro Honzíka Kuchyňku, který právě teď přichází, kde pak máme Honzíka Kuchyňku? Jo, a tady už máme výherce, jak se jmenuješ? Správně, to jsme jenom ověřili. Hele, a pro tebe tady máme taky takovou botu a doufejme, že ji budeš mít po Vánocích úplně plnou. Takže, ahoj. Přátelé, dobrý večer, krásný advent, krásné Vánoce.